Předposlední kolo baráže mohlo Duklu poslat do vytoužené extraligy. Stačilo proti Karlovým Varům uhrát jediný bod. Horácký zimní stadion byl opět vyprodaný a 6,5 tisíce diváků hnalo domácí do boje. Ale lépe vstoupili hosté. V 18. minutě ujel Zadražil a uklidil puk do brány. Odpověděla pouhých 43 sekund po začátku druhé části. Tomáš Čachocký se prosadil z těsné blízkosti. Hosté ale odpověděli zásluhou Griegera, který uspěl s backendovým pokusem. Po druhé domácí udeřili minutu a půl před druhou sirénou. V přesilové hře se do puku opřel Jiří Říha a Dukla vyrovnala na 2-2. Do 60. minuty už gól nepadl a se závěrečnou sirénou tak domácí mohli začít slavit. Vybojovali totiž potřebný bod a po neuvěřitelných 12 letech postupují do extraligy. Prodloužení už Dukle o nic nešlo a tak nevadilo, že po 43 sekundách hry skóroval Grieger.
oslavy i přes prohru v prodloužení otřásali horáckým zimním stadionem ještě dlouhé desítky minut. Poslední zápas sezóny v neděli na ledě Pardubic už nehraje pro Duklu žádnou roli. A mimochodem, pokud se chcete podívat na pozápasové oslavy, připravujeme pro vás kompletní záznam. Thank you.